Vítejte u mého nového videa, tentokrát opět z mé druhé série, jelikož minulé video z ní se vám líbilo. Příští video bude už ale z první série, takže se máte na co těšit. V této druhé sérii si ukážeme více videí, které ale nebudu tak dohloubky rozebírat a třeba nemusí být ani tak paranormální. Před začátkem videa si zkontrolujte, zda můj kanál odebíráte, protože velká většina z těch, co pravidelně sledují má videa, stále ten odběr nemají. Díky a můžeme jít na video. Carly Average píše: V mém domě už se stalo pár děsivých věcí. Konečně jsem ale něco zachytila na kameru. Je jedna věc mít posedlý dům, ale druhá bydlet s nějakým duchem, který s vámi bydlí bez placení nájmu. To by mě na tom štvalo nejvíc. Představte si hlídat někomu dítě a přitom najít tohle v domově rodiny tohoto dítěte. Přestože tohle video není reálné, musím říct, že i tak mi nahnalo docela husí kůži. Tim Morozov se snažil komunikovat s dušemi v jednom opuštěném domě. Najednou se mu ale stalo tohle. Rádom se mnou? Jsi gotov se mnou pogovorit? На этом стуле. Tento pentagram na stole měl brát tím více vážně a odejít z tohoto místa raději hned po příchodu. Naštěstí i tak z tohoto místa odešel zcela v pořádku. Uživatelka Redditu Eevee zveřejnila nedávno velmi zvláštní a děsivé video. Píše k němu tohle. Poslední dobou slýchávám po nocích rány a skřípání, což jsem dávala za vinu podlaze, která se teplem rozpíná. Potom, co jsem ale udělala tuto fotku při odpovědi na snapy, jsem byla v šoku. Snyder Flores natáčel svou dceru, jak si hrála v parku, když najednou zachytil něco, co ho velmi vyděsilo. Podívejte se sami. Y por ahí viene la mujer más hermosa de todo este planeta. Enojada. Y enojada. Oh, May. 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 Algo se corrió detrás de ti.
Devuélvete para atrás a ver qué es lo que fue. Yo te sigo. Por aquí se movió algo. Por aquí, por este árbol. Mueve las ramas. No hay nada, ¿no? Por aquí se movió, pero... Bien, vamos a buscarlo más acá. Snyder si ani nevšiml, že z dálky něco šlo k němu i k jeho dceři. Potom si ale všimne něčeho jiného. Za tímto křovím se něco pohlo. Nejspíš si myslel, že to bylo nějaké zvíře. Po opětovném zhlédnutí tohoto videa se ale zdá, že to možná byla nějaká osoba. Možná i dítě. Zvláštní věc na tomto je, že tato postava jen tak zmizí. Jediné, co vidíme, je tato houpačka, která se sama od sebe trochu hýbe. Když se glitchnete z reality, nic vám nedává smysl. Celý svět je prázdný a máte pořád dojem, že vás něco sleduje. Někdo s uživatelským jménem Where is the Sky se jednou probudil a ocitl se v co vypadá jako alternativní realitě. Ani nevím, proč tohle dělám. Snad tohle ale nikdo uvidí. Je 11 hodin ráno a slunce ještě nevyšlo. Všichni z mého bytu jsou pryč. Nenašel jsem nikoho v budově mého bytu, tak jsem se konečně rozhodl odejít. Ulice byly kompletně prázdné. Je okolo 2 odpoledne a je naprosto černo. Pořád žádné hvězdy na obloze, žádný měsíc. Pořád úplná tma během dne. A k tomu všemu se nad mým bytem nadnáší nějaký hlasitý zvuk. Takže už uběhlo pár dní a neviděl jsem slunce, žádné hvězdy, nikoho, nic. Ještě k tomu jde z tohoto mostu příšerný zvuk. Myslel jsem si, že nikdo nebyl v komplexu mého bytu. Byl jsem kompletně sám od doby, co slunce zapadlo a už nevylezlo. Tohle nebylo to, co jsem chtěl. Ano, jsem naživu. Myslím si, že je ale čas najít jiné místo na pobyt. Venku je to ale mnohem nebezpečnější. Potřebuju pomoc. Cokoliv to bylo na tom schodišti, nebyl jediný. Jsou všude. Where is the Sky od tohoto příspěvku nevydal žádný update. Těšte se tedy brzy na další. Tohle někdo zachytil na jejich bezpečnostní kameru. Mohlo by tohle být něco nadlidského? Nebo je to pouze fake?
Od začátku karantény začalo hodně lidí používat Omegle. Psaní s cizími lidmi se opět stalo oblíbeným. S tímto se ale objevilo i pár děsivých případů. Tenhle je určitě jeden z těch děsivějších. Na Netflixu je film zvaný Cam, který je tomuto dost podobný. Pokud máte tedy rádi věci jako toto, určitě se podívejte. Eric Gunner jel prozkoumat opuštěnou školu na venkově Mexika, když najednou omylem něco zachytil na svou kameru. Něco velmi děsivého. Déjame hacer rápido una foto. Espérense. Nemusím ani říkat, že jeho diváci byli velice vyděšeni, když toto uviděli. Já bych tedy byl taky. Někteří lidé si myslí, že panenky jsou pro duše skvělá příležitost, jak skrz ně k lidem komunikovat. Myslíte si, že by tohle mohl být příklad tohoto tvrzení? Už 100krát jsem si tento klip přehrál a pořád místo later slyším murder. Cože, co si tak myslím to, co říct měla? Co ale slyšíte vy? Dejte mi to vědět dolů do komentářů. Uživatel Redditu Alien nahrál toto video a píše k němu tohle. Policisté byli kontaktováni a odesláni do budovy kanceláří, protože zaznělo varování, že někdo otevřel dveře v budově. Když tam dorazili, nikoho zde nenašli. Zkontrolovali jejich bezpečnostní kamery a našli tohle. Nejprve jdou vidět žaluzie, které se sami od sebe pohnuly, a pak se tyto dveře začaly pomalu otevírat. Nějaké strašidelné věci. Alien k tomuto dodává, že tato budova byla kdysi nemocnice a teďka slouží jako pracovna. Mohl by tohle možná být bývalý pacient této nemocnice, který v ní navždy odešel? Dejte mi vědět, co si o tomto myslíte vy dolů do komentářů. Jo, tohle video je fake, pořád ale nahání dost husí kůži. Steph Chambers zachytil něco velmi děsivého na jeho kameru. Podívejte se sami. Okay, so this is what I happened to find on my security camera. If you keep watching on the road, you'll see a headless pedestrian. Not sure if it's a ghost, not sure what. It's just extremely crazy. So I figured I'd share it with you guys. There it goes, walking down the road.
And this also isn't the only sighting. And then disappears. And the camera is still rolling. And then disappears. And the camera is still rolling. Disappears. And the camera is still rolling. And you'll see a white truck pass. This is all, none of it's edited. This is all real footage. Jste touto postavou velmi vyděšena. Já ale nevidím nic špatného na tom. Nikdy si prostě pročistit hlavu. Existuje zde mnoho příběhů o klíčích v Matrixu, což pokud nevíte je něco, co vůbec nedává smysl a možná by to ani nemělo být možné. Takovéto glitche jsem ale ještě nikdy neviděl. Podívejte se na to sami. Watch, watch it. Wait, Frank would do it. Watch, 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 watch. What the hell? That's Frank, dude. I know, or it's somebody with Frank's body. Okay, you hold him down. Go get a wooden stake. We're gonna go right to I'm the recording. Heart. Did you see that? This is the door. This is just like, it's actually a door, but it's locked. Okay, you can't walk through it. What the hell? Frank's a deep. Tohle byl určitě glitch. Možná ne, ale v realitě. Třeba se pouze tato bezpečnostní kamera zastavila a poté začala natáčet, když zde někdo přišel. Pokud by toto ale byl doopravdy glitch v reálném světě, docela bych se začal obávat, protože se někdy můžete úplně glitchnout ze světa a nikdo si vás nikdy nebude pamatovat. Uživatel Facebooku JC Duke zveřejnil tuto fotku na svůj Facebook a píše k tomu tohle. Tato fotka byla vyfocena u řeky mým partnerem před 10 lety. Rozhodně není fake, o tom vás můžu ujistit. Vůbec nikdo zde v tu dobu nebyl. Já si myslím, že to vypadá jako žena, která drží své dítě. Tato fotka mě vždycky fascinovala. Jak děsivé. Tady je video studny, která byla nalezena pod něčím domem. Kdo ví, co by tam ještě mohli najít? Na eBay si můžete koupit takovéhle panenky, kterým se říká Timeout Dolls. Po zhlédnutí tohoto videa si už ale žádnou nikdo normální nekoupí. Guys, I'm babysitting and I just found the creepiest thing. Look at this. What is that? Oh my god. No, but what is it? It's so creepy. It's freaking me out. Is this real hair? Oh my god. And look. Guys, I just came in to make dinner. And look what I found. It's a boy this time. Oh my god. Why would you look at that? Why would anyone have this in their house? Honestly, it's the creepiest thing I've ever seen. Oh my god, it has another bell. Oh my god. Guys, guess who I am? Max? Couldn't I be out of bed?
think I'm just gonna get him a go, because it's really freaking me out. Tohle je další důvod, proč nemám rád panenky. Díky moc krát za zhlédnutí, jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr se zvonečkem, pokud ještě nemáte. Sdílejte ho kamarádům, za to bych byl moc rád a vidíme se u dalšího. Čau.